Rima uvádí. Dům s tajemstvím. Takže už je to pouze otázka domů. 557 metrů čtverečních na Sunset v Beverly Hills. Ctihodnosti, má klientka nechce spor o majetkové vlastnictví. Dobře, děkuji vám. Chci, aby dům měla ona. Já ho nepotřebuju. Vždyť jsem ho celý přestavěl pro tebe. Rekonstrukci si provedl pro nás sami. Co pak nemůžu své ženě věnovat její vysněný dům? Bývalé ženě. Teď už za mě nemusíš rozhodovat. Já nechci další hádku, jen chci, aby ho měla. Ani není hotový. Tak ho dokončím. Ze zákona má váš klient nárok na polovinu majetku. Nechci ho prodat někomu cizímu, chci, aby ho měla ona. No dobře. Co s ním uděláte, je čistě na vás. Máte podklady? Jak se cítíš, dobrý? Jo. Šlo to docela dobře, i když mohli jsme požádat o vyšší alimenty. Vždyť on byl ochoten ti dát, o co si řekneš, ne? Já jsem šťastná, že už je to za mnou. To zvládnu. Jo? Mm-hmm. Doženu tě. Dobře. Já prostě jenom chci, abys byla šťastná. Já jsem. Same. Poprvé po dlouhé době mi nikdo neříká, co mám dělat. Co si mám koupit. Co mám jíst a co ne. Konečně můžu o všem rozhodovat sama. A víš co? Je to skvělej pocit. Jo a díky za ten dům. Těším se na to, až ho prodám. Netušíš, co jsi ve mně měla. Jak tvrdě jsem dřel, aby ses měla dobře. Abys byla v bezpečí. Jo, jenže o to právě jde. Nikdo mě nechránil před tebou. To neříkej, miluju tě. Na tom už nezáleží, protože ty máš svou novou práci v Chicagu a já nový život tady. Tak mi aspoň dovol najít někoho, kdo ti dům dodělá. I když tomu určitě nevěříš, já taky dokážu udělat něco sama. Ne, ne, lépe. Já dokážu sama úplně všechno. Dal jsem si na tom domě záležet, prosím tě, neprodávej ho. S Bohem, Same. Julie, prosím. Nespustím tě z očí. Mluvila jsem o tom domě se známou z realitky. Ano? Dobrá zpráva je, že za takovýhle dům můžeš dostat 4 až 5 milionů. Proč mám takový pocit, že je v tom nějaký háček? Protože se musí dodělat.
Toho jsem se bála. Jo. Koukej, taková je poptávka, takže abychom získali slušnou cenu, radím dokončit práce a počkat na vhodnou příležitost. Nevykládej si to špatně, ale je to nádherný dům a já ho miluju, jenže připomíná mi to život, na který se snažím zapomenout. Já vím, ale na druhou stranu za 12 měsíců si budeš moct koupit dům, jaký budeš chtít. A kdo ví, třeba už tenhle ani neprodáš, třeba si ho zamiluješ. Pochybuju. Tak jo, všechno je naloženo. Dobře. Jo, a co s tím rýsovacím prknem? Dejte ho na charitu. Děkuju. Měla bych tě vyhodit. Kam mám odnes tohle? A do kuchyně. Děkuju vám. Takže, jako tvá poradkyně a tvá nejlepší přítelkyně, ti tohle místo prodat nedovolím. Nemyslíš, že je to moc velký? Jo, je to velký. Až moc velký, ale to je dobře. Tak pojď, provedu tě domem. Jo. A tohle je hlavní ložnice. Jo, spíš apartmá, řekla bych. Luxusní lázně, výřivka, vana, sprcha, všechno na zakázku. Každý má své umyvadlo, romantické. Z mýho pohledu ne. A promiň, nepřemýšlela jsem, promiň. Pohodě, tak pojď. Sem se ti ty boty snad vejdou. Úložného prostoru je tu až dost. Závidím. Fakt závidím. Nejde tu proud. Asi máš pravdu, ještě jsem tu nebyla. A chápu, máš klaustrofobii. To není klaustrofobie, akorát prostě... Nemám ráda malý prostory. Aha, a víš, jak se tomu říká? Klaustrofobie. Aha, moc vtipný. Fajn. Připíšu si to na seznam. Nejde světlo v komoře, tak. A teď ti ukážu kuchyň. Děkuju, že jsi přišla, Alice. Přece tě nenechám stěhovat samotnou. A jak to jde v časopise? No, vlastně... Dala jsem výpověď. Vážně? Jo. Potom, co bylo se Samem, cítím, že se potřebuju soustředit sama na sebe. Navíc cítím, že bych zas mohla malovat. To je fajn. Na nové začátky. Na dobrodružství. Na to si připiju. Určitě nemám zůstat přes noc. Prosím tě, Alice, vždyť se starám sama o sebe už přes půl roku. Dobře. A neteče teplá voda. Vážně? A plyn taky nezapojili. Tak když ti bude smutno, stačí zavolat, ano? Dobře, měj se. Ty taky. Zámek u zadních dveří.
Už zase piješ postavičus. Kolikrát ti to budu opakovat? Jsi nemožná. Koukej to uklidit. Ano? Aha, má nejoblíbenější přispěvatelka. Takže, kdy dostanu pozvánku na kolaudační party? Nejdřív se musím zabydlet, než objednám šampaňský. Prostě jsem ti chtěl zavolat. Kdy se vrátíš do práce? Dala jsem výpověď. Vzpomínáš? Vážně? A jak se ti daří? Docela... fajn. Aha. A přijdeš pondělí, rád bych s tebou něco probral. Riku, mám říct někomu z tvých korektorů, aby tě našli význam slova výpověď? Chybím ti, přiznej to. Riku. Ty mi chybíš. Dobře, dám ti jednu hodinu, jasný? Fajn, hodina mi stačí. Tak v pondělí. Bylo.
podpis? Haló? Plynárny? Je tu někdo? Haló? Potřebuju podpis! Haló? Nic, to není dobrý. Nejspíš ucpanej ventil. Doufám, že to nejsou krysy. Mě to mrzí, já jsem si vás nevšimla. Jste v pořádku? Jo, to nic. Já... Ne... Jsem Julie Holtová. Dám vám kontakt kvůli pojistce. Tyler Jordan. Ahoj. No, to nebudu potřebovat. Určitě. Jo, nebojte se, nic mi není. Fakt. Dobře. Mám pocit, že už jsem vaše jméno slyšel. Je to možné. A jste spisovatelka, vy jste... Napsala knihu 100 fascinujících malířů. Vlastně 101. Vy jste to četl? Prohlíd jsem si obrázky. No, obvykle píšu články do časopisů a takové věci. Já taky píšu. Vážně? Ne. Jsem kutil. Jako opravdu? Jo. Proč víte o někom, kdo něco potřebuje? No, já bych vlastně potřebovala pomoc. No, aha. Můj bývalý muž dělal rekonstrukci domu a... Rozvedli jste se, než jí dokončil. Mhm. Jo, klasika. No, mohl bych... Mám přestavbu v Culver City, tu musím dodělat, to sfouknu zítra a pak bych se u vás mohl zastavit. Já nevím, tak ve 3? Jo, skvělý. Zva, fajn, jo. Tady. Prima, tak zítra. Dobře, a ještě jednou se moc omlouvám. V pohodě. Všechno zlý pro něco dobrý. Možná.
dobrý. Omlouvám se. V pořádku? To nic. Já jen myslela jsem, že tam něco slyším. Co to bylo? Boiler, ale už je to dobrý. Fajn. Řekli jsme ve tři, že jo? Jo, úplně jsem ztratila pojem o čase. To nevadí. Tak začneme? Jistě. Kudy jste přišel? Vepředu bylo otevřeno. Už zase. Začneme tím? Jo. Jezdil jsem kolem, když se tady ještě dělalo. To byl váš muž? Bývalý muž. Je to zvláštní. Měl to být náš společný domov. Teď je to váš domov a můžete si tu dělat, co chcete. Vy jste psychiatr? Leco jsem zažil. Studentská láska, myslel jsem, že navěky. V 25. rozvod. Máte seznam věcí, co mám udělat? Dlouhé je jak vaše ruka. Ukážu vám to. Jo, můžem začít. No, ta elektřina ještě není hotová. Ale proč? To je divný. Takže vy teda zvládnete všechno, co je na seznamu? Jak dlouho to potrvá? No, některé věci jako dveře, lišty, skříňky jsou jen kosmetické záležitosti. Elektřina, odpady, podlaha, dlaždice zaberou trochu díl. Kolik? Nejmíň 3 týdny práce plus materiál. Tak 45-50. Tisíc? A rád bych se podíval na zdi a další věci, než na to kejvnu. Musím si to rozmyslet. Je to hodně peněz. Jo, ne, počkejte. Připravím vám rozpočet, pak si to spolu projdeme a určitě najdeme společné řešení. Platí? Platí. Dobře, a teď to nejdůležitější. Ano. Máte ráda psy? Prosím. Psy? Máte je ráda? Jo, docela jo. Fajn, Barney se mnou rád chodí do práce. Barney je tu vítaný. Perfektní, takže ráno se do toho dáme. Haló? Kdo volá? Ahoj, Julie. Same. Jak to vypadá s domem? Fajn, našla jsem někoho, kdo ho dodělá. Opravdu? Koho? Same. Jen chci mít jistotu, že tě nepodfouknou. Svět je plný mizerů, Julie. Dej mi jeho jméno, proklepnu si ho. Přemýšlej radši o tom svým projektu v Chicagu. Se mnou si nedělej starosti, já to zvládnu. Má aspoň licenci? Říkám ti, abys přestal. Dobře. Dobře. Tady to jde taky všechno fajn. Máme povolení, příští týden začneme. Jen jsem chtěl vědět, jak jsi na to. Právě jsem si dělala večeři, když jsi zavolal. Chybíš mi, Julie. Chci vědět, že jsi v pořádku. Samé. Já ti nechybím? Vůbec? Hele, jednou možná budeme přátelé. Ale teď potřebuju prostor, chápeš? Dobře. Dám ti vědět, jak to tu jde. Jo. Ahoj. Thank you.
Vím, že je pro tebe nezávislost důležitá. No, je v tom víc než jen touha, Riku. Já vedu časopis. A když přemýšlím, koho bych chtěl na pozici editora, vždycky skončím u tebe. To mi lichotí. Plný úvazek a všechny výhody. Já pro tebe vážně píšu ráda. A tohle místo editora je strašně lákavý, jenže není vhodná chvíle. Po tom, čím jsem si prošla, potřebuju být chvíli sama sebou. To mě na umění tak přitahuje. Chci si to vyzkoušet, ne o tom psát. No tak dobře. Dělej, jak myslíš. Ale až tě to přestane bavit, chci, abys věděla, že máš dveře otevřený. To je od tebe velkorysý, Riku. Popřemýšlím. A třeba i o dnešní večeři? To bych ráda. Ale mám teď vážně moc práce. Dobře. Tak jo, máš na rozmyšlení měsíc. Platí. Ale nic neslibuju. Zdravím. Nedávno jsem čet tu vaši recenzi o té akci na univerzitě. Ta výroční studentská výstava. Přesně tak. Psala jste o mé práci. A ne moc pozitivně. Promiňte, ale já psala o spoustě lidí. Byla jste tvrdá. No, chcete-li své dílo pustit na veřejnost, musíte přijmout i to zlé. Vždycky neuslyšíte jen chválu. To je dobrá rada. Budu na to myslet, až budu něco tvořit. Fajn. Snad příště budete přesvědčivější. Doufám. Hodně štěstí. To byl nový stážista. Co? Stážista. Nastoupil asi před týdnem a dělá zadarmo. Máš s ním problémy? Můžu říct Rikovi? Ne, v pořádku. Vážně. Ráda jsem tě viděla. Já tebe taky. Ahoj. Tady je Chris Arterový Beverly Hills. Ahoj, jen se chci zeptat, jak se daří, protože celý den dřepím v kanceláři a potřebuju se skontaktovat se světem. No, Rick si mě dneska pozval. A? A chtějí mě zpátky do redakce. Na plný úvazek. No senzace, tak to ti přeju. Neukvapuj se, ještě jsem neřekla ano. Problém? Já nevím. Od toho rozvodu je Rick nějak moc přátelský. Možná bys měla říct jemu, aby se neukvapoval. Ale mohla bys to vzít. Možná. A co dům? Jde to. Našla jsem někoho, kdo mi s tím pomůže. Je hezký? Alison. Jak se jmenuje? Odkud ho znáš? Jmenuje se Tyler. A tak trochu jsem do něj na jednom parkovišti nacouvala. Aha, takže tím mi chceš říct, že si vezmeš do domu úplně cizího chlapa, kterýho si nabourala? Jo. Bože, ten musí být strašně sexy. Ještě, že tě nežaluje. Kdy začíná? Dneska. Takže večer očekávám podrobnou zprávu. A nebo líp, zítra ráno. Ty jsi příšerná. Radši zas pracuj. Ahoj. Čau. Jak to šlo? Fajn, celkem fajn. Hele, já si vážně moc cením všeho, co tu děláte, ale mohl byste být trochu opatrnější? Jak to myslíte? Všimla jsem si, že na předním schodišti je rozbitý květináč. Na těch schodech jsme dneska nebyli. No, někdo jo, protože jsem to tam dala teprve včera. Barney, to ty schodil tady dámě květináč.
No tak, můžem ho dát na detektor lži, ale myslím, že říká pravdu. Rostomilý. No, vážně nevím, co se vašim kytkám stalo, ale budeme opatrnější. Dobře, tak já budu v ateliéru, kdybyste potřeboval. Samozřejmě. Zdravím. Pardon, jen jsem si vzal trochu vody. Vylekal jste mě. Promiňte. A jak jde tvorba vám? Teprve začínám. No, vždycky to chvilku trvá, než se dostaví muza. Jo. Když já potřebuju inspiraci, pouštím si Mozarta. Mozarta? Klasickou hudbu. Je dokázaný, že to podporuje tvůrčí rozvoj. Já myslela, že rozvoj dítěte. Naše možnosti jsou neomezené. Hodně štěstí. Klaustrofobní. Já nejsem klaustrofobní. Co je to? Když jste tu opravoval ten vypínač, tohohle jste si nevšimnul? Ovšem, že jo. Ale neměla jste to napsaný na svém seznamu. Chápu. A co to je? Bude to nejspíš přístup na střechu. Že by půda? Možná, ale ne funkční. Spíš volný prostor nad stropem. Máte projekt? Sam ho mýval v kanceláři. Měla byste ho mít jako majitelka domu. Ale můžu se na to podívat. To mám raz dva. Tak jo, proč ne? Dobře, takže zítra si na to přinesu nářadí a uvidíme. Jo. Zkusila jste Mozarta? Prosím? Mozarta. Ne, já mám jen Chopina.
zabírá. Uvidíme. Tak jo. Hlavně, že naberete inspiraci. Nemáte hlad? Prosím? Hlad? Pracujete tu celý den, i workoholici se potřebují najíst. Mám, a popravdě tu a tam taky něco s ním. Fajn. Znám jedno místo se skvělou vyhlídkou. Jo, no, ale co Barney? Barney? Ten je na lepší lahůdky. Na tohle ne. Zůstane tady hlídat dům. Já mám 5 let nečištěný boty, smrdím. Vy jste taky celá od barvy. Není to rande. Pokud se toho bojíte. No, dobře. Takže máme jasno. Tak za chvilku můžeme jet. No, tak pojď, Barney. Kam zmizel? Můžem? Jo, hned sem dole. Neviděl jste můj řetízek? Jak vypadal? Je po mý babičce, s malým jantarovým přívěskem. Neviděl, proč? Nevadí, jdeme. Barney, tak, buď tu hodný, jo? Pěkně to zůstane. Měj se. A jak jde život? Dobře, konečně. Si potom pekle žiju po svým a všechno má svoje místo. A kdy plánujete, že se vrátíte do práce? Možná nikdy. Vážně. Za ty roky, co jsem tady, jsem poznal dost lidí. Ale vy jste z nich snad jediná, kdo stojí nohama na zemi. Proč jste přestala? No, tak proč? O víkendech a po nocích jsem dřela na akademii. Za 3 roky jsem si udělala bakaláře, měla jsem práci, skvělý život. Pak přišel Sam. Co se stalo? Nic. Zpočátku, ale pozvolna se začaly vkrádat pochyby. Říkal, že se o mě chce postarat, že vůbec nemusím pracovat, že tím jen ztrácím čas. Takže kariéra, kterou jsem si budovala 5 let, se stala jen koníčkem. Neschvaloval vaši volbu? Žádnou volbu mi nedal. Sam chtěl všechno kolem řídit. Kam jdu? S kým tam jdu? Já přijdu po náročném pracovním dni domů a byt najdu takhle? Musela jsem se omlouvat. Za to, že jsem sama sebou. Že nejsem dokonalou manželkou. Všechno bylo jen o něm. Už je to pryč. Vážně? Jenomže ten dům. Chtěl, abych ho dostala. Tolik na tom trval, tak jsem si ho vzala. Takže opět žiju život, který pro mě připravil on. Je to jen dům, Julie. Ale byla to jeho volba, jeho projekt, jeho ruce, všechno jeho. Dobře. Ale představte si to. Rozvedete se a jste sama. Kam byste šla? Já bych si pronajela byt s výhledem na vodu. To je náhoda, já mám byt u vody. Když jste říkal, že máte byt u vody, nečekala jsem, že ho máte doslova na vodě. Prosím? To je můj domov.
Smím vstoupit na palubu? Samozřejmě. Díky. Tak. A jsme tu. To je nádhera. Jo. Miluju to. Pořád čistý vzduch, vůně vody a když je počasí, můžu plout do Katalíny nebo do San Diego. No, Vida, jak se cítíš? Vyčerpaně. Jo, a přivez si nářadí na otevření toho stropu? Zapomněl jsem. Zítra ho vezmu. Promiň. Našla jsi ten řetízek? Ne, ještě ne. Určitě se najde. Taky se po něm budu dívat. Dobře, jdu se osprchovat. Podívej se na to. Ten knoflík jsem osobně nastavila. Někdo s ním pohnul. Kdo? Možná, že se rozbil termostat? Ne, to bych neřekla. Asi se to uvolnilo. Ale... Kam se to zakutálelo? V tom bude problém. Nejspíš ano. No, tak to tam dáme zpátky. A zítra to pro jistotu vyměníme. V pořádku? Jo, jasně. Ukaž mi to. No tak. Máš to dost červený, něco na to dáme. Tak zlý to zase není. Jen pojď, namažu ti to. Bude vážně to lepší. To nic není. Bude to lepší. Tak, to bude dobrý. Je to lepší? Jo, díky. Barney! To je má kamarádka Alison. Otevřeš? Jo, jistě. Děkuju. Zpátky, zpátky. Pardon, nebojte se. Jenom šteka. Zdravím. Ahoj, já Ahoj. Jsem Tyler. Alison, už jsem o vás slyšela. V dobrém doufám. Převážně. Jo, jasně. Tak jste se seznámili. Jo, jak vidíš. Jdeme s Alison něco zakousnout. Tak jo, bavte se, budu pokračovat. Ráda jsem vás poznala. Já vás taky. Pojď, Barney, jdeme. Věděla jsi přece, že ten dům není hotový.
Jo, to ano. Jenže v poslední době je toho nějak moc. Rozbitej květináč, ztracený řetízek, potom ten boiler. Myslíš, že ten řetízek ukradl Tyler? Já nevím, ale jako by se do země propadnul a on je tam kromě mě jediný. Julie, nezdá se ti, že jsi trochu paranoidní? Já nevím, možná. Víš, co si myslím? Že jsi potkala někoho, kdo se ti začíná líbit. A tak ve všem prostě něco vidíš. Jo. Je šikovný, okouzlující, zatraceně hezký. Uděláš pro mě něco? Jistě. Můžeš se na něj podívat? Chceš, abych ti Tylera proklepla? Jo, jestli třeba nemá něco v trestním rejstříku. Když to udělám, uklidní tě to? Mhm. Dobře. Co je? Co se děje? Okamžik. Same, co tady děláš? Máte problém, vážená. Moc se omlouvám. S někým jsem si vás spletla. Chápu. Já myslel, že je v Chicagu. Nedávno mi říkal, že na něčem dělá. Že zrovna dostali povolení a příští týden začínají. Já nevím, třeba to všechno jen zveličuju. Praskne mi z toho hlava. Co když nezveličuješ? Co když je tady? Nebudeš se tu večer bát? To zvládnu. Můžu zůstat, přespím v pokoji pro hosty. Já to zvládnu, vážně. Tak si tady nech aspoň Barneyho. Je to vynikající hlídač, budu mít mnohem lepší pocit. Dobře, tak jo. Děkuju. Julie, berete si tohoto muže za svého zákonitého manžela? Ano, Ben. Julie, berete si tohoto muže za svého zákonitého manžela? Ano, Ben. Julie, berete si tohoto muže za svého zákonitého manžela? Ano, Ben. Julie, berete si tohoto muže za svého zákonitého manžela? Ano, beru. Kdo je tam? Viděla jste v domě někoho? Ne, to zrovna ne. Slyšela jsem kroky a když jsem vešla do ateliéru, byly dveře otevřené. A určitě jste je zamykala? Ano, jistě. Určitě jsem je nenechala otevřené. No, třeba jste je chtěla zavřít, ale nakonec nezavřela. Ne, dřív měli rozbitý zámek, ale spravili to. Kdo to spravil? Tyler Jordan, je to můj opravář. Potřebujem jeho údaje. Koukejte, někdo byl tady v mým domě. Já to vím. Nestratilo se vám něco? Nezdá se mi to. Jo, vlastně postrádám řetízek. Máš něco? Žádné stopy násilného vniknutí. Z tohohle sejmeme otisky, ale moc u toho nečekám. Jen hlupák by na tom zanechal otisky, ale nic víc nemáme. Ozvem se vám. To je všechno? Nic s tím neuděláte? A co byste chtěla, abychom ještě udělali? Já nevím. Já nevím. Paní Holtová, tohle je velký dům a vy jste tu sama. Možná byste si se měla vzít kamarádku, co vy na to? Možná jo. Dobře, pro jistotu. Kdyby něco, ozvěte se.
Ano. Jdeme. Dobrou noc. Dobrý den, já vám volám ze stavebního odboru. Zkontrolovala jsem vaše poslední povolení a mám na pana Meninga ještě pár otázek. Chcete na něj přepojit? Asi bude lepší, když se stavím osobně. Mám tu adresu South Clayshore Drive, bude tam dnes odpoledne? Měl by. Chcete domluvit schůzku? Madam? Zdravím, tady sám, přejete si? Rika Devonporta, prosím, tady Julie Holtová. Julie Holtová na jedničce. Ahoj, co pak je? Změnila jsi názor? Ne, ale když jsem tam byla minule, narazila jsem na jednoho stážistu. Takovej studentík, trochu problémovej. Jo, slyšel jsem o tom. Můžeš mi dát jméno? Jim, myslím, ale to už je jedno, je pryč. Jak to myslíš pryč? Ale nepustil si ho do mýho účtu, že ne? To jsem nemusel, pak už se tu neukázal. Aha. Musím končit, jedu na pár dní do Palm Springs. Cože, volno uprostřed týdne? No, já tě nepoznávám. Tak to víš, prostě potřebuju na pár dní vypadnout z města. Mobil mám sebou, kdyby něco. Dobře, dobře, bav se. To si píš. Děkuju. Naschle. Clarková detektivní kancelář. Ahoj, tady je Allison. Právě jsem ti poslal zprávu. Teď jsem skončila. Podíval ses mi na ten případ, jak jsem chtěla? Jistě, všechno jsem ti poslal do mailu. Podívej se, jestli ho máš. Jo, počkej chvíli. Jo, mám ho tu, si zlato, ozvu se. Fajn, měj se. Ahoj, Julie, to jsem já. Potřebuju s tebou mluvit. Posílám ti mail, rozhodně si ho přečti. Zkusím tě napevno. Ahoj, tady Julie. Víte, co dělá? Julie, zjistila jsem něco, co se ti nebude líbit. Musím s tebou okamžitě mluvit. Sednu do auta a jedu k tobě. Thank you.
dobrý. Něco nového k tomu vloupání? Teď jsem tu kvůli něčemu jinému. Dobře. Můžeme jít dovnitř. Měla byste se posadit. Její vůz našli asi kilometr odtud na jednom parkovišti. Naposledy volala vám. Podle všeho jsem jela. Víte, kdo to byl? To mi řekněte vy. Kdo měl důvod ji zabít? Nikdo. Slibuji vám, že uděláme všechno, abychom ho našli. Ale jestli něco víte, musíte nám to říct. Ahoj, Julie, to jsem já. Potřebuju s tebou mluvit. Posílám ti mail, rozhodně si ho přečti. Zkusím tě napevno. Ahoj. Tylere. Tady Julie. Co je? Stalo se něco? Alison je mrtvá. To myslíš vážně? Ano. Kde jsi byl v noci? Volala jsem ti. Usnul jsem u televize. Tak u televize. Jo, proč? Někdo byl v noci v mém domě. Jsi v pořádku? Jo. Ještě, že jsem měla Barneyho. Myslíš, že to byl Sam? Nebyl. Potvrdilo se, že je 3000 kilometrů daleko. Nemyslíš si, že já... Ne. Ne, ovšem, že já jen... Já nechci, abys teď byla sama. Já vím. Můžu přijít? Jo, samozřejmě. Zavolej, až dorazíš, přijdu ti naproti. Dobře. Ahoj. Ahoj. V pořádku. Co se děje? Pojdete s námi, abyste nám zodpověděl pár otázek. Julie, co se děje? Promiň, Tylere. Jsem zatčený. Podle toho, co nám řeknete. A o čem? Především o Alison Gageové. O Alison. Julie, přece si nemyslíš, že s tím mám něco společného? Já nevím. Ale je spousta věcí, které ještě nevíme. Jak to myslíš? Ale to přece... O co tu jde, Tylere? On si tě najal, abys mě hlídal? Abys se mnou chodil? Ne. Já jsem řemeslník, Julie. Za rok vystřídám tucet řemesel a tohle ani nebyl jeho projekt. Navštívil stavbu, znal se s klientem. Nesetkal jsem se s ním, neměl jsem tušení, že to je tvůj bývalý muž, než jsem tě potkal. A Alison náhodou zavraždili, když se mi to snažila říct. Ale... Pane Jordane, tento rozhovor dokončíme někde jinde. Takže pojďte. Julie, musíš mi věřit. Já s tím nic nemám, je to nedorozumění. Nechtěl otevřít. Já to zvládnu. Zvládnu to. Je.
To všechno jste v tom domě našla? Tohle je jen špička ledovce, je to v každé místnosti. Bylo to připojené k nějakému vysílači? To nevím. Víte, kdo vás sleduje? Ne, ale už asi tuším, kdo to dělá. On mě sleduje, jak spím. Sleduje mě při jídle. Ve sprše. Ve voze Tylera Jordana jsme našli tohle. Je to ten váš řetízek? Prověřujeme Jordanovo alibi. Bude potřebovat důkladné. Pošleme k vám specialistu. Uvidíme, jestli zjistí, kam ten signál putuje, ale tady jde pouze o přestupek. Nevíme, jestli byly ty kamery aktivní. Takže jestli se nic podstatného nestalo... A co ta vražda? To je taky jen přestupek? Jestli ty kamery vysílaly, možná zachytili, kdo byl v domě. A zabil vaši přítelkyni. Zatím vám před dům postavím našeho člověka. Kdyby něco, volejte přímo jemu. Ano? Zůstaneš tam tak dlouho, jak bude třeba. Řekni, až přijdeš k rozumu. Pust mě ven. Prosím, pust mě ven. Ah!
se k detektivovi Hansenovi. Momentálně nejsem dostupný, zanechte mi prosím vzkaz a já vám obratem zavolám. Zprávy od hlídky? Není k dosažení na vysílačce ani na mobilu. A neohlásil se, co máš ty? Tylerovo alibi sedí. V době vraždy Alison Gageový dělal rozvod plynu v palisádách. A ten večer, co hlásila, že je někdo v domě, ho viděli v Marina Grillu. Myslím, že Tyler Jordan je z toho venku, pokud ho nechceme zavřít za ten řetízek. Ne, myslím, že se tam k ní zajedu podívat, proč náš člověk tak najednou zmlknul. Doufám, že neusnu. A co Tyler? Toho bychom asi měli pustit. Odvezu ho domů, ano? Tak jo. Meninke. Dobrý den, já vám volám ze stavebního odboru. A měla bych na pana Meninga ještě pár otázek. Zdravím, tady sám, přejete si.
Julie? Jsi tady? Tísňová linka, co si přejete? Dej mi ruku, zlato. Tak prosím. No tak. No tak. Že mě miluješ. Dobře víš, že jsem tě chtěl chránit. Chránit tě před jinými muži. Ale ty si to nezasloužíš. Protože jsi děvka. Prosím. Julie! Já ctitel. I nevypušť. Promiň, ale tohle je mezi mnou a mou ženou. Oh, my God.
myslíš, že jen tak přijdeš do mýho domu a začneš si s mou ženou? Nehope! Samé! Kodě? Jsi v pořádku. Teď už mě nebude ničit. Ne. Nebude. Zdravím, sousede. Ahoj. Co novej byt? Fajn. Vybalila jsem poslední krabici, takže jsem oficiálně nastěhovaná. Tak jo. Ukaž. Díky. Pozor na nohy. Chybí ti ten dům? Ne. Myslím, že můj nový byt s vyhlídkou na pláž je docela fajn. A navíc, když budu mít nějaký problémy, znám moc dobrýho řemeslníka. Máš štěstí. Štěstí s tím nesouvisí. A víš co? Když je tak hezky, co kdybys pozval dámu na výjížďku? Co, vážně? Mm-hmm. A kam bych chtěla dáma vyrazit? Do Kataliny, San Diego, pod palubí. A kde mi ukážeš to mistrovský dílo? To ti právě chci ukázat v podpalubí. České znění připravili Klára Jandová, Libor Bouček, Kateřina Beřinová, Petr Gelnar, Ivan Jiřík, Svatopluk Šuler, Marcel Vašinka, Bohuslav Kalva, Pavel Vondrák, Irena Hrubá, Jan Šimik, Martin Hruška, Andrá Daňková a další. Překlad Renáta Mlíkovská, dialogy Klára Sochorová, zvuk Petr Kočík, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Miroslav Walter. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2016.